Vážení přátelé a kamarádi, jedeme do ČSAD, Mělník, kde mají uspaný odpad, jede a už prch a můžou se řidiči autobusáci koupat. Tak tam jedeme, potom pojeme na Kukuřínský důl, montovat záchod. Včera to neklaplo. Jeden spodek záchodu tam byl úplně jiný. A šrouby nepasovaly. A 40 let celý záchod, no, tam byl. Byl pěkný, no. Jo, čistili kyselinou. Byl jako nový, ale plachovač jsem nešel dát. Úplně jiný. Tak. Koupili nový, toho tam půjde namontovat. Ve čtvrtek tam mají přes nějaký Němci, tak teď mají záchod. Tak jedem pro kolegu a jedem do Česály.
chlapci mohli koupat. Thank you.
Holger. Mas um beijo no bolso. O povo te prende, né? Mas ele não é o que é, moço. Červenka, řekli, že musíme tu Kanadu porazit. Kupáci, jo. Středa je ho tam třeba. Proč? No, jako člověk má té scény, Němci nebo co? Do té chatky. No, ve čtvrtek, no. Nebo když se budeme koukat, Kukuřínským, jo, v kempu ne, můžem koukat. No. Má televizi, ne? Kde, prosím tě, nemá. Let me take you far away.
Vážení, já musím teďka zavolat. Se loučíme zatím. Ahoj, ahoj.